Pozor, neuklouzni. Jo, listí je kluzký. Pojď se mnou podívat blíž. No není to nádhera? Já prostě miluju. Miluju vodu. Miluju listí a miluju taky podzim. A co ty? Já mám ze všeho nejradši, když můžu sledovat, jak to listí pluje tou vodou. Vždycky nechám utíkat své myšlenky spolu s ním. A tak najednou, když se dívám, jak to listí pluje, tak najednou mám hlavu naprosto prázdnou. Není to někdy dost? Mít hlavu prázdnou? Protože když mám hlavu prázdnou, můžu být pak snáze na srdci. A to je to, co se počítá. Jo, voda mě očišťuje a projasňuje. Projasňuje můj hlavu od všech myšlenek, které mě tíží. A já bych tak chtěl meditovat. Ale pro meditaci potřebuji přece vytvořit prostor. Zbavit hlavu všech svých myšlenek. A není nic lepšího, než sledovat ty lístky, jak plují pěkně pryč. Jsou to mé myšlenky, které se vzdalují mému zraku. A najednou je to ticho, a najednou je tu klid. A najednou já vím, co chci, a vím, kam kráčím. Vím, co je mým prvotním úkolem tady a teď, ne zítra, ale dnes. Dnes se počítá, co jsem udělal sám pro sebe. Jen dnes, ne zítra. Ale to už ty víš, to už víš od minule. Teď, to, že jsme spolu tady, v tobě může probudit nadšení. Možná si tu někdo myslel, tak přece jdeme svolávat střípky svého srdce, to je vážná věc. Ale co když právě radost může být to, co ty střípky srdce přivolá? Ne nějaký zarytý postoj, ne nějaký zachmuřený čelo a vážnost, ale radost. Však podívej se, jak se ty lístky v té vodě hrají. No ne? Přibližují se a vzdalují se, dotýkají se, tancují spolu. A do toho ty krásné odlesky. Bože, jak já miluju podzim. Jo. Jsem branou, stejně jako ty. Branou, skrz kterou proudí energie z neviditelného zdroje života. Ve prospěch všech. To, co jdeme dneska spolu dělat, je ve prospěch všech. Tím, že upevním svůj vztah ke svému srdci, je ve prospěch všech. Protože začnu vše kolem sebe milovat. Nadšení je síla, která dokáže přenést mé vize do hmotného života a já můžu zhmotňovat cokoliv, co chci. Všechno, o co poprosím, je mi dáno. Ale vrať se se mnou do momentu tady a teď. Možná už jsi v meditaci, co?
Já jsem. Když jdu teď na srdce, můžu tam cítit klid, můžu tam cítit ale také úzkost. Záleží na tom, jak moc jsem se od svého srdce vzdálil. Proč se vlastně tahle meditace nazývá svolávání střípku svého srdce? To skoro vypadá, jako bych se o to svoje srdce nezajímal a jako kdybych se o něj nestaral. Jako kdybych do něj nechodil a neuklízel si v něm a nedělal si pořádek. Jo, to může být. Všechno můžeš poctivě dělat a přesto ti může něco uniknout. Asi jako tamhle ten bílý lístek, vidíš, utíká a už je pryč. Někdy se věci dějí prostě jenom rychle. Jo. Jen si vzpomeň, kolikrát ses v životě zamiloval, kolikrát si komu věnoval své srdce. Vzpomeň si na svou první lásku. Možná to byl už někdo v mateřské školce. Možná to byl kluk, který hrál v besídce vánoční stromeček. A to by se strašně líbil. Jak má ty kouličky pověšený na těch svých větívkách a jak se směje. A nebo to byl kluk, co hrál myšku, a nebo ježečka. Možná byl ježečkem na maškarním bále. Podívej na ty lístečky, jak si plujou v té vodě. To jsou všechno tvoje dětské lásky. Možná u babičky na venkově. A nebo kdo ví, u babičky na malém městě byl někdo, kdo byl blízký tvému srdci. Možná i nějaká velmi dobrá kamarádka, která oslovila tvoje srdce. Tam mezi nima někde je, podívej se pořádně. Vidíš? I přátelství se tady objeví. Nejde o to, komu se věnovala nebo věnoval své srdce. Jestli to byl kamarád, kamarádka, nebo jestli to byla první láska. Ale vzpomeň se na všechny ty důležité osoby. A vzpomeň si, a možná proto nám tady teď čeká ten pejsek, jestli se pak někdy něco nestalo. Třeba jste se pohádali, anebo jste se znesvářili, anebo vám někdo něco zatrhl. Možná tatínek řekl, to není dobrá partie, s tím by ses neměl kamarádit. Nepustím tě k němu, buď doma. A tvoje srdce zaplakalo. Někde v tichosti, v koutku. Možná když se podíváš pod hladinu, možná někde tam uvidíš sebe, jak sedíš v rohu a pláčeš, protože ti byla odepřena láska. Jo. Ale je to hodně dávno, viď? Je to před mnoha, mnoha lety. A někde tam v té minulosti zůstal ten střípek tvého srdce. A pak jste se už neviděli. Dlouho jste se neviděli. A možná už jste se vůbec nikdy neviděli.
a střípek tvého srdce zůstal spolu s tou osobou někde tam vzadu. Vidíš tam ten žlutý list pod tou vodou uprostřed? A je někdo, kdo ti dával sílu v minulosti. Ale už tu není. Už je pryč. Byl to někdo, kdo tě hodně podporoval. Možná tvoje babička, tvůj dědeček, možná nějaký tvůj starší kamarád. Už tu není. A stejně jako tady ten žlutý lístek na hladině, který odplouvá, možná představuje symbol pomíjivosti, že i ten člověk je už pryč. Už není tady, není mezi živými. Umřel. Jak je to smutné, když se někdo žení. Jak je to smutné, když se někdo žení. La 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 la. Možná pro tebe někdo umřel tím, že se oženil. Ty jsi mu dal kousek toho svého srdce a on pak našel někoho jiného. A ty jenom sleduješ, jak všechny ty tvé lásky z toho dětství žijou ty své životy a některé už tu nejsou. A tvoje střípky srdce, právě jako teď ty lístky na hladině, říčky, zmateně, ach jak zmateně plují kolem. Když se podíváš teď pod hladinu, uvidíš tam zelený, oranžový a takový bílý lístek. Taková trojička to je. A teď se k sobě přibližují. Kámoši jak hrom. Skoro jako Cherry a Tom. A možná, že i přátelství, právě jako tyhle lístečky, se nakonec od sebe vzdálily. Možná už nejste spolu v kontaktu. A přesto měli jste se rádi. A dali jste si sobě navzájem nějaký slib. A ten čas, ten zloděj čas, vám všechno vzal. Ne nadarmo mi tady vyplouvá na hladinu Hana Hegerová. Ne nadarmo. Možná potřebuješ energii jejich šanzonu pro nadcházející týden. Jo, aby člověk oplakal to, co potřebuje. K tomu to chce ale hodně odvahy. Chce to spolíhat se na sebe a věřit si. Jo, bez odvahy to nejde. Být odvážný znamená dát souhlas ke změně. To znamená navzdory všem svým obavám přijmout životní výzvy k růstu a odvážit se jít novými cestami. Máme odvahu nechat za sebou starý a důvěrně známý způsob života, vyjít vstříc něčemu zcela novému a neznámému. Plujeme s proudem života, jsme otevření a přístupní extatické změně v našem žití. Bez odvážných kroků bychom přešlapovali na místě a nevyvíjeli se ani duševně, ani duchovně. Nemůžeš být upřímný, jestliže nemáš odvahu. Nemůžeš být ani milující,
jestliže nemáš odvahu. Nemůžeš důvěřovat, jestliže nemáš odvahu. Nemůžeš se dopátrat skutečnosti, jestliže nemáš odvahu. Proto je odvaha to nejdůležitější. Všechno ostatní přijde samo, říká Osho. Zhluboka dýchejte do srdce. Možná to srdce není celé, možná, že se k vám nevrátily střípky. Možná na to není ještě ten správný čas. Ale pozvěte k sobě to odvážné já a nechte v sobě vystupovat představy a myšlenky o vlastní odvaze. Věřte si. Půvabná osoba tě potká. A vaše srdce se setkají. O, jak zní to libozvučně. Půvabná osoba tě potká. A vaše srdce se setkají. Je to velká výzva. Tak tady zavolej. Zavolej své střípky, srdce naspět k sobě. Já vím, dal si své srdce plně. Ale to neznamená, že když si někomu dal své srdce plně, že nemůžeš žít život tady a teď. Osoba, kterou jsi měl rád a která zemřela, tvé srdce na cestě do světla nepotřebuje. O, zavolej si ten střípek zpátky. Babičko, miluju tě z celého svého srdce. Ale mé místo je tady. Dědo, miluju tě z celého svého srdce, ale mé místo je tady. O můj Bože, ty jsi moje první láska, ale moje místo je tady. Mé místo je tady a já volám své srdce zpátky. Volám všechny střípky a úlomky, aby se mi vrátily. Nemůžu dát, co mi patří. To, co mi patří, mi ani nikdo nemůže vzít. Jo. To neznamená, že někoho ochuzuješ o svou lásku. Jen rozvazuješ sliby, které si nemohl nikdy splnit. Miluju tě navždy. Miluju tě na 10 000 let. Tak aspoň dodej,
Počkej tam na mě. A ne, že přijdu za tebou co nejdřív. Rušíš vlastně všechny čáry a kouzla, která se použil k tomu, aby z toho druhého k sobě přivázal. Vytahuješ vlastně všechny hřebíky, které si zatlouk do své rakve předčasně. Svoláváním střípků svého srdce se vracíš do života, do své síly, do odvahy. Jen se podívej, jak ty lístky v klidu plují. Vypadají trochu jako loďky. Jeden lístek čeká na druhý. Říká, hej, počkej na mě, chci jít s tebou. Nechám tě teď chvilku v meditaci o samotě. Sleduj lístky a všímej si, jak podobné jsou ke střípkům tvého srdce. Jak se zhlukují, jak plují spolu a stejně tak ti mohou vyvstat konkrétní osoby, konkrétní vzpomínky. Možná ti pokaždé, když se díváš na tohle video, vystoupí na povrch úplně někdo jiný a je to v pořádku. Však je to proces. Není třeba nikam spěchat. Uvolni se. Svěz ruce podél těla. Nohy spoj se zemí. A vědomě dýchej do svého srdce. Svoláváš střípky svého srdce.
Dívej. Vidíš to? Tolik střípků srdce vrací se k tobě. Z jaké dálky ovšem? Každá tvá vzpomínka je voláním tvého střípku nazpět. Takhle štěkali psi v Indii. A když se dívám na ty lístky, znovu mi připomínají loďky plující po Gange. Pojďme se spolu na chvíli podívat do Varanasi. A přizvěme mocnou sílu Gangy, aby očistila naše vzpomínky. A pojďme jí požádat, aby nám navrátila střípky našeho srdce. Moudrost skrytá v radosti. Very fast. Puja karte hum log isko. Do you know Puja? We love him. He is very good. Red. Podívej na to. Loďka. Západ slunce. Střípek, co vrací se do mého srdce. What? Running. Radost. Nemusí to být vůbec smutná záležitost. Je to radost. Jo, to je ta řeka, na které se pohřbívá, která je posvátná a která ti může teď pomoct. Přinést ti po proudu řeky tvé střípky srdce. Není v tom spěch, není v tom úsilí. Je v tom malá radost. Podívej, jak si čistí svoje prádlo a nádobí, s jakým úsilím a poctivostí, a stejně to ty teď děláš, když svoláváš střípky svého srdce. A teď sedíš na jednom lístku v té říčce, v té obrovské Gange. A voláš tam na ten vzadu. To je taky střípek tvého srdce. Jedeš se mnou? Pojeď, čeká na nás. Honem, musíme spolu, půjde nám to rychlejc. Dělej! Přidej! Musíme zpátky domů. Do jeho srdce. Je to dlouhá cesta. Už nás je víc. To nebude tak těžký.
to půjde krásně. A s podzimním sluncem? Každý ten lístek na té říčce představuje střípek tvého srdce. A už víš, z jaké dálky k tobě připlouvá. To je ale kus cesty, viď? Možná si říkáš, proč zrovna z Indie? Je to posvátná země. Ale kdo říká, že tvůj střípek srdce neletí k tobě z druhé strany vesmíru? Co když tvůj střípek srdce k tobě putuje tak z tak ohromné dálky? Někdy svoje srdce dáme i světelným bytostem a hvězdným andělům. Možná proto se někomu z vás může to srdce vracet z takové obrovské dálky. Je to tak? A někomu se možná vrací srdce ze záhrobí. To je dlouhá a vinutá cesta. A někdo možná střípky svého srdce postrácel jenom tak kolem sebe na 100 metrů po vesnici. To neznamená, že by to bylo horší nebo lepší. Důležitý je vzít to zodpovědně. Svolávám všechny střípky svého srdce. A já vím, já v tuhle chvíli vím, že jsou ke mně na cestě. A jakmile ty střípky budou doma, tak moje srdce se bude moct potkat s někým jiným. S někým novým. Aha, tak takhle to bylo. Proto já se nemohl zamilovat. Já jsem svoje srdce rozdal do všech stran a čekal jsem, že se do mě někdo zamiluje. Já už jsem neměl ani co nabídnout. To se tak stává. Někdy kolem 30 si najednou člověk uvědomí, že už nemá co nabídnout. Že už své srdce rozdal do všech stran. A někdy i dřív. Tak vem si, co právě teď děláš pro svoje srdce. Svoláváš si ho zpátky, aby mělo zase tu obrovskou sílu a chuť a odvahu milovat. Jo, slyším, jak říkáš, ale pořád to budou střípky. Už to nebude to srdce, co to bývalo. I když se mi ty střípky vrátí, tak tady na to budu koukat, jak na rozbitou sklenici, na kterou můžu šlápnout zrovna v tomhle potoku. Klid. To dáme do pořádku. To zvládneme. A navíc, uvědom si, že všechno má svůj božský rozměr. I rozbitá sklenice. Soulad v našem vnitřním i vnějším životě povstává sjednocením protikladů. Narodili jsme se s přirozeným citem pro harmonii a tady na zemi se setkáváme s polaritou. A smysl spočívá v tom najít cestu zpět k harmonii božského rozměru. Protiklady tvoří jednotu oboustrannou výměnou sil. Patří nerozlučně k sobě jako světlo a tma, den a noc, život a smrt, láska a nenávist, yin a yang, však to znáš.
Skrytá harmonie je lepší než zjevná. Z roztržky povstává svornost, z nesouladu vzniká nejvyšší harmonie. Teprve trvalou změnou docházejí věci klidu. Lidé nevidí, že vše, co si protiřečí, právě tím dosahuje souladu. Harmonie spočívá v rozporu, jak ukazuje luk a lyra. Reputací luku je život, ale jeho dílem je zkáza. Tak zní Heraklitovy verše. Minulost je třeba přijmout. Ne s ní bojovat. Protože jinak tě může stín přerůst. Máš na výběr dvě cesty, a která je ta správná, ti napoví srdce. S nádechem jdi tam, kde jsi doma. A kde to je? No ano, ve tvém srdci. Že hluboký nádech. A výdech. Jsem ve svém srdci. A vrací se ke mně mé střípky z té obrovské dálavy. Přichází jeden po druhém a někdy v tom zhluku, jak jsme viděli. No. A tak si s tím hraj. Zavři si oči na chvilku. Poslouchej šustění vody a projíždějící auta a štěkot psa, pokud ještě zaštěká. A skládej si ve své představě ty střípky do tvaru srdce. Já vím, může to bolet. Až mě rozbolelo srdíčko právě. Jo, bolí to. Vrací se mi bolestné vzpomínky. Můžeš si položit ruku na to srdce. Tak a požádej si o světlo. A o odpuštění sama sobě, že si své srdce pustil do světa. Jo, a můžeš nechat týst i svoje slzy. Jo, můžeš plakat i nahlas, to je v pořádku. Ano. Ano. Když skládám střípek ke střípku, je to jako kdybych obnovoval zranění svého srdce. A tadyhle mě odmítnul. A tadyhle odešla a už se nikdy nevrátila. A ten mě tady nechal samotnýho, samotnou. A ten mě nikdy neměl rád. Ten mi zlomil srdce. Jsou všechny ty střípky, které ti připomněly tu bolest. Ale to bylo. A ty je světlem očistíš. Už to možná nebolí, viď? Už je to možná pryč tím, že jsem se dovolil procítit tu bolest. Jo. Zkus se teď otevřít oči a chvilku se dívat na ty odlesky v té vodě. Jo. Nádech a výdech. A zkuste tě jenom chvilku bejt. Střípky se poskládal. Bolest si procítil. Možná ti ještě potečou chvíli slzy. Ale zkuste tě jenom bejt a dívat se na tu hladinu. Ty lístky teď, to je bolest, co odplouvá. Jo. Ale už cítíš ten rozdíl, kdy jsi v souladu se svou duší, se svým srdcem. Už cítíš ten rozdíl,
na začátku a teď. Všechno učení moudrosti hovoří o existenci duše. Nejsme pouhou hmotou, jsme především duší a duchem. Úkolem naší duše je dále se rozvíjet. Duše touží po zdokonalování, aby se mohla vrátit domů, do jednoty, k Bohu. Ve svém růstu je podněcována a podporována tvůrčím božským duchem, který sídlí v každém z nás. Duše nám připomíná skutečné božské jádro naší bytosti a úkol naší duše. Pomáhá nám uvědomit si, že náš pozemský život má nějaký smysl a účel a že to, co chceme uskutečnit zde na zemi, v této inkarnaci, je v naší duši již obsaženo. Otevřte se vědomě své duši a dovolte, aby její moudrost a inteligence stále více proudila do vašeho života. Duše je paprsek z duše Boha. Člověk je obrazem Boha. Jeho duše zrcadlí ve všech jednotlivostech vesmír. A protože je vesmír v jistém smyslu hmotným projevem Boha, zrcadlí duše člověka boží bytost. Alexandr Gostoni. Přivádí mě to k myšlence poděkovat hinduistům na břehu Gangy za to, že jsme v nich mohli vidět paprsek z duše Boha. V jejich zarputilosti, v jejich odhodlanosti, v jejich přítomnosti. Vzpomeň si, jak tam drbali ty své konvičky a máchali to své prádlo. Plně soustředění, jako by nic kolem nich neexistovalo. Když nic kolem neexistuje, zrcadlí tvoje duše boží bytost. Soustřeď teď všechnu svoji energii dole v kořenové čakře a hlubokými nádechy ji teď veď ze základny vzhůru až ke korunní čakře na temeni hlavy. Tak hluboký nádech. Teď tu energii podrž a výdech. A znovu nádech. A výdech. A každým tím nádechem z té první čakry tryská zlatá barva, jako jsou ty zlaté lístky na hladině vody. Ta zlatá barva tryská vzhůru tvými čakrami a zalévá tvé popraskané srdce, vyplňuje mezírky a prasklinky a tvoje srdce začíná pulzovat a vyzařovat světlo a začíná se vracet zpátky k životu. Hvězdy praví, nechej to osudu a nebojuj. Je to marné. Nebraň se tomu, co je pro tebe dobré. Vítej vše, co přichází. Poděkuj za to, co je ti proti srsti. Nebojuj. Udělej si ještě větší odstup od věcí, co se okolo tebe dějí. Slož zbraně.
Teď, když se dívám na tu říčku, vidím v ní ty složené zbraně, jak tam reznou a jak se rozpadají a jak je zanáší písek a kál a jsou pryč a jsou v minulosti a už nejsou. Takovou moc a sílu taková obyčejná říčka má. Hodnotu věcí přisuzujeme my. Stejně, jako jsme minule přisoudili status lásky a milování našim sexuálním hrám, tak teď jsme schopni přisoudit obrovskou hodnotu tomu, že se nám vrátilo srdce. Každý tenhle lísteček nám pomohl. Vzdej úctu každému jednomu z nich. To by jeden neřekl, viď? Jak duchovní můžou být spadané lístky stromu. Ale když se sklidníš v přítomnosti a necháš skrze sebe proudit božské, necháš vyzařovat svoji božskost, pak vše kolem tebe je božské. I tvé srdce je božské. Podívej se znovu na svoje srdce. Možná už ta zlatá barva zatvrdla. Možná už to srdce vypadá jako krásný starověký poklad. Je v ní moudrost bolesti a je v ní moudrost poznání a je v ní moudrost tvých vlastních zkušeností. Se špetkou moudrosti každého toho člověka, kterému si ten střípek svého srdce věnoval. A tak, jako se nám tady zhlukují ty lístky v pravém dolním rohu, přesně tak se zhloučilo naše srdce dohromady. A skrze něj teď může znovu proudit láska. A skrze něj může proudit odpuštění. Skrze něj může proudit božskost, božský rozměr. Cítíš to? Slyším klokotání motoru loděk na Ganze. Jo. Tak jsme nastartovali to naše srdce, aby s námi mohlo zase putovat dál. Aby mohlo putovat další roky spolu s námi a my s ním. Ruku na to. To srdce si chce dát ruku na to, že s ním budeš putovat. Jako partneři. Je to tvůj parťák. Tvoje srdce je parťák. A můžeš si podat levou ruku s pravou na důkaz toho, že si tu smlouvu se svým srdcem udělal. Jsem tady, jsem tu pro tebe a ty jsi můj parťák. A budu o tebe pečovat. A až ucítíš, že levá ruka pouští pravou, tak, už se to děje. Tak je to v pořádku. Na tom není nic špatného mít parťácký vztah ke svému srdci.
Jsem nejlepší přítel sám sebe. No jasná zpráva. Láska k sobě především. A o své srdce je třeba pečovat. To teď už víš. Jo, tvé srdce je ještě rozechvělé. Ale když se teď podíváš na tu říčku, můžeš nechat tu vodu krásně omývat to své srdce. Představ si, že máš to srdce ve své dlani a že ho teď na chvilinku ponoříš do té vody. O, žádný strach. Nejde o to, jestli ta voda je čistá nebo špinavá, jestli v ní něco plave nebo ne. Z Gangy taky lidi pijou a koupají se v ní a perou v ní. To, že my bychom umřeli, kdybychom se z ní napili, to je jiná věc, protože nemáme v úctě ten duchovní rozměr. A my jsme spolu ten duchovní rozměr dneska našli. A tahle říčka pro tebe je posvátná Ganga. Takže když teď ponoříš ruku se svým srdcem do té vody, tak je to, jako bys omýval své srdce v posvátné Gance. Na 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 Já cítím, že pro dnešek to stačí. Ještě chvilku setrvej svou pozorností u svého srdce a pak se vrať do tady a teď. Čeká nás spolu ještě jedno setkání, kdy budeme to srdce léčit. Do té doby se ale můžeš vracet k téhle meditaci a procházet ji zase znovu. Pokaždé v ní najdeš drahocenný poklad. A nezapomeň, žádej si o energii ze své energetické schránky a také k tobě proudí energie z mého duchovního oltáře. Je to, jako kdybys přivonil k růži. A chodí mi teď nakonec zaspívat českou písničku, kterou jsem si zpíval při svém pobytu v Indii nejčastěji. Rozvíjej se poupátko nejmilejších světů od rána až do noci. Budeš volnět světu. Láska jako květina, že nedopoupěte. Ten, kdo lidi miluje, tomu nejvíc kvete.